druhýho, což bude případ teď ty druhý. Kdybyste mi nerozuměli, tak se klidně zeptejte, já vám to řeknu polsky, protože já umím polsky velmi dobře. Když jsem říkal tady kolegyni, že umím říct křonč břmy v třině. Ale to je, a ještě umím uvaga, jo, a to je všechno. Jinak jsme rádi, že jste nás pozvali a moc nás to těší, že jsme se mohli přijet. Pravda je, že my jsme na ten dnešní večer měli nabídku v New Yorku v jednom klubu a říkali jsme si, na to kašlen, tady je to za rohem, tak pojedeme prostě do Vroclavy.